Hola, já vás moc zdravím a dneska bych vás chtěla vzít do zákulisí příprav španělského adventního kalendáře. Takže pokud vás zajímá, jak španělský adventní kalendář vypadá, co v něm je za aktivity, tak se určitě dívejte. A pokud jste o španělském adventním kalendáři ještě nikdy neslyšeli, tak je to spojení španělštiny a hispánských vánočních tradic. A tím hispánských opravdu myslím jak španělských, tak samozřejmě i tradic z Jižní a Střední Ameriky. Já se snažím každý rok tam dávat různé země. Letos je to už 5. ročník adventního kalendáře a za tu dobu už jsme se podívali třeba do Mexika, do Chile, na Kubu, do Nikaraguy třeba a tak dále. A uvidíme, kam nás španělský kalendář zavede tentokrát. Něco se samozřejmě bude i opakovat, protože to je hodně zajímavé a věřím, že obecně to spojení toho jazyka a té kultury je v případě španělštiny zajímavé pro všechny, kteří se španělsky učí, protože myslím si, že ta španělština je hodně právě spojená s tou kulturou, s tou hudbou, s jídly a tak dále. A to všechno se snažím právě promítnout i do toho španělského adventního kalendáře. Takže nenajdete tam jenom španělštinu, ale je to právě o tom spojení, takže jsou tam vánoční slovíčka, ale jsou tam i třeba slovíčka na oblečení, jsou tam slovíčka na čísla, na měsíce a tak dále. A k tomu jsou potom různé aktivity, ty aktivity se střídají, je to opravdu takové pestré, je tam důležitý ten prvek té gamifikace, toho hraní si, abyste si ty slovíčka i zapamatovali a něco si z toho odnesli, abyste uměli vyprávět i o španělských Vánocích, ale i třeba o těch českých, takže když se vás někdo ve Španělsku zeptá, jak se slaví Vánoce v Čechách, tak abyste i o nich uměli vyprávět, to si myslím, že je taky důležité umět, když se učíte španělsky. Takže tohle tam taky zařazuju. No a samozřejmě ty tradice taky jsou většinou ukázané formou nějakého videa, ale zároveň potom následuje nějaký krátký úkol, abyste si ověřili, že jste všemu rozuměli a že všechno chápete tak, jak máte. A zároveň letos vlastně už je 2. ročník kalendáře, který je i pro začátečníky, takže standardní verze je pro pokročilé, kteří už prostě zvládají tu španělštinu, zvládnou prostě nějakým způsobem číst a rozumět a poslouchat, řekněme, ta mírně pokročilá A2 úroveň je úplně ideální, ale pokud jste úplný začátečník nebo respektive se španělštinou tak jako znáte ty pozdravy a prostě se tak jako teprve oťukáváte, ale zajímá vás, jak ty Vánoce ve Španělsku a v Jižní Americe se slaví, tak právě pro vás je i ten kalendář pro začátečníky, kde vlastně se trošku seznámíte i se španělštinou a zároveň i s těmi tradicemi. Zadání jsou tam v češtině oproti tomu kalendáři pro pokročilé, kde zadání je ve španělštině. Já každý rok ten kalendář připravuju na stránce, která se jmenuje Genially, a dneska vám ukážu tu úvodní stránku a jednu aktivitu. Já jsem si tady teda skopírovala kalendář z loňského roku, takže to, co vám dneska budu ukazovat, tak nebude asi úplně přesně odpovídat tomu, na co se letos můžete těšit, ale aby to nemátlo, tak jsem tam teda dala letošní rok do nadpisu, takže Navidad 2024. A tohle je vlastně úvodní stránka, kterou uvidí jak začátečníci, tak pokročilí. V tuhle chvíli, tím, že jsem vlastně skopírovala ten loňský, tak se dá kliknout na všechny okýnka, ale potom v rámci adventního kalendáře, který samozřejmě začíná 1. prosince, tak se vždycky každý den otevře na to kliknutí nové okýnko, takže nemůžete si dopředu nic naklikávat.
A na začátku se seznamujeme se slovní zásobou. Já myslím, že hnedka tady nás to hodí vždycky na nějakou stránku s tím zadáním a tady máme rovnou nějaký kvíz, kde máte spojit obrázky s tím, co teda na nich je. Já se vždycky snažím, aby se trošku ty slovíčka opakovaly, abyste opravdu po skončení toho adventního kalendáře měli alespoň základní přehled o těch tradičních vánočních slovíčkách, jako jsme tady viděli, jako je vánoční stromeček a tři králové a ozdoby a světýlka a tak. Takže to, co, jak už jsem říkala, můžete potom třeba využít i v povídání o českých Vánocích. A v rámci těch tradic se seznamujeme také s tradičními koledami, ale i obecně vánočními písničkami. Takže třeba tady na 10. jsme měli úžasnou písničku od Davida Rese, Čokoláte i Karamelos, ke které si tady účastníci mohli přečíst text. A protože se tam zpívá o čokoládě, tak jsem tady ještě dala takový rychlo recept na horkou čokoládu. Takže i takové recepty tam najdete, ale není to tradiční, samozřejmě se seznamujeme i s typickými jídly. A teď zkusíme ještě. Jo, tady máme třeba jídla z Nikaraguy, takže tady máme i mapu a zase něco a pak hnedka cvičení, kde si to můžete vyzkoušet. Tak. Stučník. Takže takhle vlastně vypadá ten kalendář. Postupně se seznamujete s těmi slovíčky, tradicemi, zeměmi, písničkami, prostě obklopujete se tou vánoční hispánskou atmosférou, tou náladou. Myslím si, že účastníky to baví i tím, jak je to pestré, jak je to vlastně každý den jiné, jak je tam prostě ta hravost v tom a to, že vy si to prostě, že vy si tam jako těšíte na každý ten úkol. Já už se vrátím tady přímo k vám. Tak a zkrátka je tam to spojení toho, že vy vlastně jste každý den v kontaktu s tou španělštinou, ale zároveň prostě nezanedbáváte nějaké svoje předvánoční povinnosti, protože samozřejmě chápu, že toho času je před Vánocemi hrozně málo a je to takový nabitý ten program, tak ty aktivitky jsou krátký, ale je tam prostě je tam ta přidaná hodnota v tom, že vy zůstáváte neustále v kontaktu s tou španělštinou a pokud jste letos na španělštině opravdu zapracovali, tak je veliká škoda ji takhle v tom prosinci odložit jenom z toho důvodu, že si na ní neumíte najít čas, nebo že třeba už neběží nějaké kurzy, do kterých chodíte. Takže tohle mi přijde jako taková skvělá forma, jak si tu španělštinu udržet, zároveň se dozvědět něco zajímavého, protože vím, že ty tradice prostě jsou zajímavé z těch jiných zemí. Máme tam i v rámci Španělska spoustu rozdílností, takže i já sama se každý rok dozvídám něco nového. A věřím, že když se k nám připojíte, tak opravdu strávíte příjemný čas během adventu se španělštinou a s tou atmosférou, kterou prostě ta španělština a ty španělsky mluvící země umí vykouzlit, protože je to hrozně příjemný se tím obklopovat. Takže pokud se chcete přidat, ať už jste tady pokročilí nebo začátečníci, kteří se chtějí teprve do toho světa španělštiny ponořit, tak tady někde u videa najdete odkaz na španělský adventní kalendář a já se na vás budu moc těšit uvnitř. Určitě neváhejte s pořízením kalendáře, protože cena se zvyšuje postupně každý týden až do začátku adventu. A pokud máte nějaké otázky, tak určitě napište tady pod video nebo kdykoliv
najdete, no, kdekoliv najdete nějaký kontakt na mě, ráda vám odpovím. Tak přeju vám krásný zbytek dne a na viděnou. Hasta luego.